Podíváme se na vztah melatonin, serotonin, tryptofan a co to je osa střevo-mozek. My tady máme v Česku doplňky stravy s nízkou dávkou melatoninu. My bychom tu dávku melatoninu těm pacientům chtěli zvýšit, ale nesmíme oficiálně. Tak jak to můžeme udělat? Můžeme dodávat melatonin v té nízké dávce, ale můžeme dodávat i tryptofan. Konkrétně tryptofan v kombinaci s vitamínem B6 s pyridoxínem. Proč? Protože tryptofan, který získáme z potravy, je klíčovým prekurzorem pro syntézu serotoninu. Serotonin je hormon štěstí nebo dobré nálady a serotonin je prekurzorem pro syntézu melatoninu. My neumíme suplementovat serotonin. My ho nemáme jako suplement, ale máme antidepresiva typu SSRI, která zvyšují hladinu serotoninu v mozku, ale na synapsích, ale nezvyšují celkovou hladinu serotoninu v těle. Oni jenom zvyšují hladinu toho vyplaveného serotoninu. Když budeme chtít mít větší množství serotoninu v našem těle, tak máme dvě možnosti. Budeme dodávat tryptofan, k tomu pyridoxín, takže se bude syntetizovat větší množství serotoninu. Lidé s vyšší hladinou serotoninu jsou v lepší duševní pohodě a serotonin současně slouží jako prekurzor pro syntézu melatoninu. To je jedna cesta přes mozek a přes tryptofan. Ale ten serotonin, který se dělá v mozku, to je jenom 5 až 10% veškerého našeho serotoninu. Většina serotoninu se syntetizuje totiž ve střevech. 90% serotoninu se syntetizuje ve střevech za pomoci střevní mikrobioty. To znamená, že my působením na střevní mikrobiotu dokážeme ovlivňovat hladinu serotoninu, tím i hladinu melatoninu a ovlivňovat psychický stav. Tomu se říká osa střevo-mozek. A já vám na této ose střevo-mozek chci ukázat některá speciální probiotika. Co se týče serotoninu, tady jenom konstatuju a připomínám, že 90% je syntetizováno ve střevě a na mozek působí na dálku. Střevní mikrobiota, pokud je dostatečně diverzifikovaná a pokud má rovnováhu dlouhodobě udržovanou, tak ovlivňuje metabolismus tryptofanu směrem na ten serotonin. Pokud ta osa střevo-mozek nefunguje správně, tak z tryptofanu vzniká kynurenin. Já jsem na něj speciálně neupozorňovala, ale to je ten hlavní metabolit, který vzniká z tryptofanu v mozku a jakmile převažuje, tak je nedostatek serotoninu a vede to k určitým nervovým nebo psychickým poruchám. Serotonin, když ve střevě vznikne, tak přímo ve střevě působí na 14 různých serotoninových 5-HT, 5 hydroxytryptaminových receptorů a ty jsou umístěné buď to na enterocitech, na střevních buňkách, nebo jsou umístěné na enterických neuronech. To jsou ty nervové pleteně, které jsou ve střevě, a nebo jsou umístěné na imunitních buňkách a my víme, že 70% imunity je právě v oblasti střeva. Jak se dostává
ten serotonin do krevního oběhu a jak je přenášen na jiné místo v organismu. On se váže na cirkulující krevní destičky. A cestou krevních destiček, krevním oběhem, může být transportován ze střeva do různých částí organismu. Toto jsou způsoby, jak přes střevo můžeme ovlivňovat mozek. Je tady nově na trhu jeden speciální patentovaný probiotický kmen. Kdybychom byli o 2 roky zpátky, tak bychom řekli, že se jmenuje Lactobacillus paracasei. Podle nové nomenklatury, to, co dříve bylo Lactobacillus, se nyní nazývá Lacticacei bacillus. Takže když byl dříve Lactobacillus acidophilus, tak teď je Lacticacei bacillus acidophilus. Když byl dříve Lactobacillus rhamnosus, tak teď je to Lacticacei bacillus rhamnosus. Proč vás na to upozorňuju? Někteří výrobci převzali novou nomenklaturu, která platí od roku 2023 podle guidelineů Světové gastroenterologické společnosti a někteří zůstali na těch starých názvech. Tak abyste věděli, že Lactobacillus a Lacticacei bacillus je to též. Abyste si nemysleli, že to jsou nějaké jiné rody. Rod, druh a kmen. Probiotikum, které je velice zajímavé v tuto chvíli, je Lacticacei bacillus paracasei, patentovaný kmen LPC 37. Budeme říkat LPC 37, abychom si nezlomili jazyk. Kde se tento kmen testoval? Já jsem si vybrala několik studií, kde se kmen testoval na zdravých lidech. Jako vzor byli vybíráni studenti vysoké školy, kteří jsou vystaveni dlouhodobému stresu ze studia a hlavně ve zkouškovém období. Těmto se ve studiích říká vystresovaní dobrovolníci. To znamená, že nemají psychiatrickou diagnózu, jenom jsou vynervovaní a vystresovaní, nemůžou z toho spát a nemůžou se soustředit. Ale jsou zdraví, jenom jsou pod tímto tlakem. Potom byly klinické studie, které porovnávaly, jak působí LPC 37 u zdravých, vystresovaných dobrovolníků ve srovnání s tím, když má pacient stanovenou diagnózu. Buď to má depresi nebo úzkostnou poruchu. Protože nás zajímá, jestli to pomůže zdravým lidem, nebo i těm, kteří mají úzkostnou poruchu, nebo i těm, kteří mají depresi. A jestli to má význam k těm anxiolytikům a k těm antidepresivům přidávat. Toto nás zajímá. Jaké máme výsledky? Stres, úzkost a deprese. Závěr z těchto studií říká, probiotika by měla být zahrnuta do léčby pacientů s depresí. Co to znamená v praxi? Jestliže někdo z vás užívá antidepresiva, nebo máte pacienta, který užívá antidepresiva, je vhodné mu doporučit toto probiotikum, aby ho užíval takzvaně v konjugaci. My bychom tomu v lékárně asi řekli příprodej, nebo odborný příprodej, nebo komplexní péče, jak to komu sedí do úst. Víme dobře, že u pacientů s depresí bychom do konjugace měli dávat omega-3 nenasycené mastné kyseliny s vysokým podílem EPA. A toto je druhá věc, která může těm pacientům pomoci. Můžeme dát teď dotaz, nebo až můžeme? Chtěla jsem se zeptat, jestli pak nemůže dojít vlastně k
nadměrnému zvýšení toho serotoninu, pak nedošlo k nějakému efektu. Rozumím. Máte třeba na mysli serotoninový syndrom, protože některé léky, které zvyšují hladinu serotoninu, třeba dextrometorfan, se nesmí kombinovat s antidepresivy typu SSRI. Tady nebylo nic takového popsáno, ale tady spíš by to umožnilo při zachování dobrého účinku snižovat dávku toho antidepresiva. A nebo při nasazení antidepresiva zrychlovat nástup jeho účinku. Já takové studie mám s těmi omega kyselinami, ale nemám je v této přednášce. Ale ta otázka je správná. Nic takového nebylo popsáno a nikde není toto bezpečnostní upozornění. Co se týče těch pacientů, tak pokud má někdo depresi, tak mu LPC37 bude fungovat lépe, než když má pouze úzkostnou poruchu. Když má někdo úzkostnou poruchu, tak mu LPC37 bude fungovat lépe, než když je pouze zdravým, vystresovaným jedincem. Tady vždycky platí, a je to nejenom u toho probiotika LPC37, ale i u těch omega kyselin, čím je závažnější ten stav, tak tím lépe tyto přírodní látky fungují, protože ten organismus pravděpodobně přirozeně má nějakou nerovnováhu a my mu to srovnáváme, čímž pak to antidepresivum nebo anxiolytikum lépe zabírá. Co se týče těch studentů, kteří patří mezi typické vystresované zdravé lidi, tady to bylo testováno na studentech medicíny, kteří mají často horší kvalitu spánku než běžná populace. No možná, kdyby vzali studenty farmaceutické fakulty, dosahovali by ještě lepších výsledků. Já, když si tak vzpomenu, tak jsme byli vystresovaní docela dost a už bych se k tomu nechtěla nikdy vracet. U těch studentů, kteří byli vystresovaní, bylo zjištěno, že když jim byl dlouhodobě podáván LPC37, tak pak měli lepší kvalitu spánku. Lepší kvalita spánku neznamená, že spali dlouho. Oni měli kratší tu dobu spánku, než studenti, kteří probiotikum LPC37 neužívali. Ale ten spánek byl restaurativní a byl pro ně takový, já nevím, energetizující, posilující, protože oni potom měli prokázanou větší míru, že si odpočali, větší míru zotavení a potom následující den po probuzení vykazovali větší produktivitu v tom učení, v tom studiu, přestože byli pod tím stresem. Takže když někdo ze studentů hledá nějaké životabudiče, nechť je nehledá v energetických nápojích a nechť je hledá v něčem, co by nám upravilo rovnováhu, a nemusí ani hledat mimo terapeutické indikace některá takzvaná nootropika, která nejsou určená pro zdravé lidi. Když jenom ukážu LPC37 z některých studií graficky, tady bylo 112 zdravých vystresovaných dospělých a užívali Lacticaseae bacillus paracasei LPC37 v dávce 17x10⁹ CFU koloniformních jednotek po dobu 5 týdnů. Vidíte, že to nefunguje ze dne na den. Po dobu 5 týdnů. Co bylo zjištěno? Snížil se jim stres. Toto je úroveň stresu na začátku studie, toto je úroveň stresu na konci studie. Tady je placebo skupina. Placebo skupině se to nezlepšilo, placebo skupině se to trochu zhoršilo.
Já jsem nezkoumala proč, ale mohlo to být proto, že v této studii byla úroveň stresu stanovována pomocí takzvaného Trierova testu a ten Trierův test s těmi účastníky dělají odborníci. To znamená, že ten člověk někam musí jít, s tím odborníkem se setkat a možná pak funguje ten syndrom bílého pláště z toho, že nějaký velký bratr mě hledí do mozku a zkoumá mě a boduje na škále. Tady v tom druhém testu tenhle paradox už nemáme, protože tady bylo 190 zdravých dospělých, ten test probíhal stejně, jenom byl delší, 8 týdnů a kontrola byla za 4 týdny a za 8 týdnů. A tady ti placebo jedinci byli v pohodě, protože si doma zapisovali do notýsku a nikam nechodili. Tady je vidět i ten placebo efekt, který rozumně nedokážete dát pryč. Já to taky mám, ten syndrom bílého pláště, nebo to negativní placebo, ale jenom u některých lékařů. A neznamená, že když je doktor hodnej, že já tam jsem v pohodě a když je zlej, tak mi stoupá tlak. Naopak. Nejvíc mě stoupá tlak u mé kardioložky, protože tam to mám spojeno s operací srdce a s tím, že jsem byla v ohrožení smrti. Když jdu jako na ortopedii, tak jsem jako v klidu. Jo, ale na kardiologii ne. To bych si potřebovala vždycky, chodím na kontrolu jednou za půl roku, tak to vypadá, že bych vždycky tak po 2 měsících od kontroly už si měla nasadit LPC 37, abych to tam celé nějak vydržela. Paní doktorka říkala, my bychom vás se sestrou potřebovali potkat někde náhodou na ulici, tam vás chytnout a než si to uvědomíte, tak vás změřit. Ale to nejde. Tak, řekli jsme si o melatoninu, řekli jsme si, jaký má význam jeho kombinace s rostlinnými extrakty, proč se přidává tryptofan v kombinaci s pyridoxínem, někdy je tam ještě hořčík. On totiž pyridoxín zvyšuje syntézu serotoninu z tryptofanu a současně, pyridoxín zvyšuje syntézu serotoninu z tryptofanu a současně pyridoxín zlepšuje vstřebatelnost a biologickou dostupnost magnesia z extracelulárního prostoru do buňky. Proto se pyridoxín kombinuje s hořčíkem a B6 a proto se kombinuje s tryptofanem. Rostlinné extrakty, které nejsou tak známé, jsou rostlinné extrakty z magnolie. Ty obsahují honokiol a magnolol. Ten rostlinný extrakt z magnolie je zkoumán pro svůj neurofarmakologický potenciál. Ukazuje se, že je neuroprotektivní, že zmírňuje nervové napětí, úzkost, depresi a příznivě ovlivňuje spánek a také zmírňuje kognitivní deficit. Z tohoto důvodu je zkoumán klinicky v souvislosti s Alzheimerovou nemocí nebo s jinými typy demence. Klíčové 2 látky jsou honokiol a magnolol. Ty by tam měly být obsažené. A pokud je extrakt standardizován, a to byste si u všech rostlinných extraktů měli hlídat, zda je standardizován na konkrétní účinnou složku, a u těch probiotik, zda je skutečně uveden rod, druh a kmen. Jinak, když to tam není, to nemá žádnou vědeckou evidenci. Honokiol, pokud je účinnou složkou, musí být alespoň 2% z celkové hmotnosti extraktu. Pak je použitelný pro prevenci a léčbu neklidu a nespavosti. Pokud někdo nespí, je vystresovaný a z tohoto důvodu tloustne, pak je vhodné k těm přípravkům na hubnutí přidat i přípravky proti stresu a na zlepšení spánku, protože organismus hubne bez spánku. Jo? Bez spánku, takže je potřeba spát.
Co se týče těch přírodních prostředků, my je velice potřebujeme, zejména u pacientů, kteří mají ty přírodní věci rádi, a zejména u pacientů, kteří vzhledem ke svému věku nemohou užívat anxiolytika a antidepresiva, protože tam je preskripční limit, buď to podle věku, nebo podle specializace lékaře. Pediatři mají velký problém, protože mají úzkostné, sebepoškozující se a depresivní pediatrické pacienty, je absolutní nedostatek dětských psychologů a dětských psychiatrů. Pediatři potřebují nějakou berličku, než to dítě dostanou do kvalifikované péče, a ty přírodní prostředky k tomu mohou sloužit. Potřebujeme prevenci, naučit děti, co to je správná péče o duševní zdraví, nějakou duševní hygienu. Když už zjistíme, že jsou děti úzkostné nebo depresivní, nesmíme to zakrývat, je potřeba okamžitá intervence, psychoterapie, farmakoterapie a jako první pomoc z ruky lékárníka mohou být ty doplňky stravy. Co bylo zjištěno, když prováděl studii Národní ústav duševního zdraví? To není žádná instituce teoretická nebo administrativní. To je psychiatrická jednooborová klinika v Klecanech u Prahy. Oni ve spolupráci s Českou školní inspekcí udělali průzkum v 9. třídách na základních školách a došli k tragickému zjištění, že 40% dětí je depresivních a 30% dětí je úzkostných a 17% dětí se sebe poškozuje. A pro tyto děti pediatr nemá anxiolytikum, antidepresivum, které by mohl lege artis předepsat. Ministerstvo školství to ví, proto vypracovalo strategii, a teď pozor, strategie 2030+, takže už za 6 let se s tím někdo bude zabývat a do té doby musíme čekat, co se stane, a kdo máte děti, tak si nějak pomozte, a kdo máte dětské pacienty, tak jim zkuste něco doporučit. My nevíme, jestli to pomůže, ale chemické léky, psychofarmaka se musí používat dlouhodobě. Tak jak stoupá počet měsíců nebo let, kdy užíváme psychofarmaka, stoupá taky množství a závažnost nežádoucích účinků. Proto se pacienti sami obracejí na nějaké přírodní doplňky. My nesmíme oficiálně říkat, že jsou k léčbě, ale můžeme říkat, že jsou na podporu duševního zdraví. Aspoň tak. Je tady podezření, že některé pozitivní účinky z těch studií by mohly být způsobeny placebo efektem, který má významný psychologický dopad právě na pacienty s duševními poruchami. Tady je to pozitivní placebo. A u středně těžké až těžké bolesti, akutní bolesti po operaci, reaguje na podání placeba a potvrzuje úlevu od bolesti 18% lidí. Takže placebo je strašně významné. Takže je potřeba podat s rukou odborníka a projevit nějakou empatii a říct, buďte trpěliví, věřím, že vám bude lépe. Nemůžu 100% tvrdit a nemůžu tvrdit, že je to léčba, ale empaticky a pozitivně věřím, že vám bude lépe. Věřím, že to zvládnete. Musíme si přát, aby bylo dobře, abychom naši profesi i naše soukromé stresy dobře zvládli. A to vám přeju a přeju vám hezký zbytek dne. Ano, paní doktorko, ještě neodcházíte, ještě asi tady vidím.
Naváže paní Wagnerová z AVI. Takže já vám pustím, asi koukáte na tu levou kameru? Tak jestli jo, tak už jste to viděli. Tak teď koukejte, jo. Bactoral. Probiotikum posilující imunitu. Pro děti i dospělé. Tak to bylo jenom takové odlehčení, nevím, jestli jste teda postřehli, běžel nám teďko v říjnu tenhle ten spot právě u toho kameru u objektivu a my jsme i v týdnu měli nějaký pořad o Čechách, nějaká soutěž. A teďko v listopadu nám to běží na printě, takže ještě máte šanci to v televizi vidět, tak doufám, že vám to pomůže s pořadem Bactoralu, který se teda i tak prodává výborně. Díky vám taky. Tak já bych jenom krátce připomněl, vy znáte naše produkty, bioformová probiotika, Probiolak Forte, tak jenom abyste zase na to mysleli, nezapomněli. Bioformová probiotika jsou samozřejmě více odolná vůči žaludečním kyselinám, žlučovým kyselinám a samozřejmě vůči antibiotikům. Při té výrobě jsou kultivovány na speciálních nosičích, mají tam nastartovanou adhezi a když doputují do toho střeva, tak skutečně přelehnou na to sleznici střevní a dokážou se v tom střevě dál množit. To je to zásadní proti těm solitérním probiotickým buňkám. Výhody probiotiku, jenom takové shrnutí, obsahují prebiotika a vitamíny. U těch probiolaktů jsou tam fruktooligosacharidy a inulín. Jsou to bioformová probiotika, enterosolvenní tobolka a je to český patent a vyrábí se v České republice v Kopřivnici na Severním Moravě. To, co tady už zaznělo, byla probiotická bakterie, patentovaný kmen LPC37, Lactobacillus paracasei. A já bych k tomuto produktu jenom řekla, jak jsme vlastně na to přišli, začít se zabývat probiotickými kmeny, které dokážou ovlivnit naši náladu, úzkost, nějaké teda stresové stavy. A já, protože jezdím poměrně často na různé kongresy a s různým zaměřením, a účastnila jsem se kongresu mezioborového, kde byli pediatři a ty pediatři si tam pozvali psychologa a psychiatra. Bylo to v Pardubicích. A já jsem tam byla s Bactoralem, tak jenom, a ještě s Bactodermalem na atopickou dermatitidu. Ale samozřejmě řešili se tam teda hlavně ta onemocnění, které se teda zabývají psychiatři a psychologové. A já jsem se naprosto zděsila, protože 90% těch pediatrů, kteří tam byli, možná že 100%, řeší ve svých ambulancích děti s poruchama příjmu potravy, se sebepoškozováním, s depresema, s úzkostnými stavy. Ty děti nechtějí chodit do školy z nějakého strachu. A já, jak jsem tam vystoupila, tak jsem řekla, že plánujeme nebo chystáme nějaký produkt, který by aspoň trošičku jako berlička jim mohl pomoci. A tam se zvedla tak ohromná vlna zájmu, že jsme teda začali na tom pracovat tím, že FABA má i teda nějaký výzkumný tým. A podařilo se jí tuto bakterii zajistit a začali jsme teda vyrábět Probiolak Noudep. Je na lékárnách nebo na distribuci je asi měsíc. Myslím, že je to úplně vlastně nová věc. A musím říct, že pediatři jsou nadšení. Takže uvidíte, jak vám to budou i doporučovat. A samozřejmě to i na vás zkusit doporučovat Probiolak Noudep. To, co už zaznělo, některé studie naznačují, že může mít pozitivní účinky na duševní zdraví, včetně zmírnění příznaků deprese. Je to patentovaný kmen, možná, že jste někteří z vás mohli ochutnat, nebo jste ochutnali, jsou to cucavé pastilky s příchutí třešně, tuším, takže není to nic, co by jim nechutnalo, nebo tak, jako někomu to možná chutná, někomu méně, ale každopádně to není nic odporného. Takže když tak se zastavte ještě u reprezentantky, můžete ještě ochutnat, jestli už nemá. Dalším produktem, který jsme vrátili na trh, který teda souvisí s duševním zdravím, je produkt Magnolie. Právě proto, že těch duševních problémů, možná i díky covidu, že to s tím taky zamávalo, tak vlastně pod tlakem teda, nebo pod tou poptávkou jsme znovu vrátili Magnolii na trh.
A ta magnolie je skutečně zajímavá tím, že teda obsahuje 2 extrakty honokryl a magnolol a to jsou látky, které skutečně se dokážou vázat na ty benzodiazepinové receptory. Takže vlastně ten účinek, nechci říct, že je úplně srovnatelný, ale skutečně podobně jako benzodiazepin můžou fungovat, akorát, že tam není teda ta závislost a nevzniká ten návyk. Jinak ty účinky té magnolie skutečně jsou velmi široké, je tam toho hodně, minimálně teda na udržení homostázy, stálosti vnitřního prostředí organismu, udržení energie a z vlastní zkušenosti, já jsem teda magnolie nebrala, brala to kolegyně pražská a tady, když k nám nastoupila svýho času, tak říkala, že má úplně tíseň na prsou, že vůbec to nemůže zvládat, ten stres. A začala užívat magnolie, po páté řekla, že se toho stavu té tísně vlastně zbavila. Takže můžete i tohleto vyzkoušet. Úplnou novinkou, která přišla na trh, která vedle tento měsíc, myslím si skutečně až minulý týden, je nový probiolakt a jsou to cucavé pastilky. A to jsme teda udělali, protože zase se soustředíme na ty pediatry, protože ne všechny děti chtějí polikat kapsle a i u vás byl nějaký zájem o cucavých tabletkách probiotik. Takže Probiolakt Plus je stejné složení nebo velmi podobné složení klasický probiolaktum. Navíc je tam bakterie Lactobacillus reuteri, takže je tam vlastně i to, že to cucají ty děti, tak je ten reuterín odevně tu silniční imunitu. Ještě se vrátím. Ještě bych k tomu chtěla říct, je tam manelkovo-citronová příchuť a určitě natrefíme na dotaz, protože klasický probiolak je v enterosolventních tabulkách, tak tady chci jenom říct, že ta metoda zpracování té tabletky, ačkoliv je cucavá, je takzvaná mikroenkapsulace, kdy ty tabletky, kdy ty částečky, ty bakterie jsou obalený a vlastně se to dá cucat a oni přežijou teda i to cucání a i ten žaludek právě díky té metodě mikroenkapsulace. Tak to jenom, abyste věděli a nemuseli se bát, že do toho střeva se doputujou tam. Tak to je všechno. Děkuji vám za pozornost. Tak Haničko, ještě taky zůstaň. Já moc děkuju. Víte totiž, jak tohle to vzniklo, protože já nechci úplně přiznávat, ale oslavila jsem v minulých týdnech teda poměrně významné životní jubileum, ale to ani nechci tady předstírat, ale v Ostravě měla paní Ďorka takový úspěch, že tam se jí pískalo. Jo, ale tam se v Ostravě si vždycky juchá, jo? Nicméně děkuju. No ale v Ostravě byly žertovné vždycky, jenomže vy jste o to přišli, protože se nahrává.